Dobrý večer, je 29. září 2013 a před námi je losování hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Losování probíhá za přítomnosti státního dozoru a notáře. Držím vám palce. První vylosované číslo a zároveň číslo Královské je číslo 53. 37. 58, 59, 66, 47, 76, 69, 63, 34, 8, 40, 60, 4, 80, 55, 68, 22 a číslo 70. Ve hře Šance milion losujeme toto šestičíslí. 071 326. Všem výhercům blahopřejeme a pokud to nevyšlo, zkuste to s námi zase zítra. Mějte se hezky a naviděnou.